Takže já věřím, že už máte na sobě pohodlný oblečení na cvičení, že máte sluneční ponožky, aby vám to uklouzalo a můžete jít spolu do toho. Zase nás čeká spolu tak 25-30 minut jogy, takže se na to těším, že se spolu zase hezky protáhneme kličko, protáhneme se, prodýcháme a že se pak zase budeme v tom těličku cítit daleko. Bezvadně, takže my jsme naposledy dělali pozdrav slunce a my si dneska to sluníčko přelákáme do toho dne taky, akorát trošku jiným způsobem dneska, takže si představte, že dole máte lavor, kde je zlatá, žlutá barva, takže my si to sluníčko dneska namalujeme. Takže si dejte ruce pěkně do té žlutavé barvy, pěkně si tam promítejte, namažte se to žlutou barvou, Thank you.
Můžete si trošku
prokládat nový s tím, co už znáte, abyste si to vždycky i mohli procvičit. Takže teďka budeme na něco podobného a to je ta trikonasána, vlastně pozice toho trojúhelníku. Takže zase na 3, 2, 1, teď skočíme, roztáhneme nožky a rozvažíme, takže pojďme spolu. 3, 2, 1, teď bezmadný a dál. Volume se zadá.
Teďka si lehneme. Tak, teďka si tady uděláme přece prostor, lehneme si na bříško. Tak, a teďka protáhneme se. Tak, a dáme jednou nahoru. Trošku procvičíme tělo, protože půjdeme do pozice kobylky. Super, tak.
Výborně, takže jsme dneska zase zkusili nějaké pozice, udělali z nich kobylku, šábu a bojovníka, tak snad vám to hezky šlo. S tím, že jsme se zase mohli oživit pozdrav slunci, namalovali jsme si sluníčko, přišel mrak, zapršel nám a vykoupila nás druhá. Takže já vám přeji moc hezký den a těším se na vás zase příště. Mějte se moc.